začíná velká cena. Vrcholná soutěž tohoto meetingu v rámci 17. ročníku Českého skokového poháru. Dámy a pánové, krásné odpoledne. 15. hodina odbyla, my otevřeme 6. velkou cenu 17. ročníku Českého skokového poháru. Velká cena Hořovice stává naprostou aktualitou v rámci letošní jezdecké sezóny. V základní části odstartuje 32. Jdeme soutěž s obtížností jednohvězdového T, takže výška překážek je 145 cm. A délka dráhy základního parkouru 530 metrů, stanovený čas 85 sekund. Zahajuje Konto Bono a Jakub Smrčka. Odpoledne divákům doma obrazovek, otevřela se letošní hořovická velká cena. Volbišti Konto Bono a Jakub Smrčka. Konto Bono, hanoverský valach. Po Contendro 1 matka, po Drosseklang 2. Podíváme se postupně na parkour, který je opět z dílny Zdeňka Krpely. Jemuž tady v Hořovicích asistuje Roman Hladík. Úvodní dvojice je v síli, čas je 90.08, celkem mají na svém kontě 10 trestních bodů po dvou chybách a troše času. Česánové a Matěj Kotalík, druhá startující dvojice, reprezentují stáj Lita Opalice. Česánové je valách pramene český teplokrevník, rozený v roce 2009, po Česáno 2, matka Polandruv. Matěj Kotalík, ten si připsal v Litomyšli své životní první vítězství v velké ceně. Aktuálně má na kontě 22 bodů a figuruje na 6. místě žebříčku. Přijel do Hořovic až včera v podvečer, takže startoval pouze s jedním koněm v dnešní zahajovací soutěži a všechny síly soustředil právě na starty v rámci letošní hořovické velké ceny. Vypadá to, že dobrou formu si přivezl i sem do Hořovic. Teď točí na pravou ruku. Tam volný skok s číslem 6 a na 19 metrů boxer s číslem 7.
překážel bez chyb, ale v čase 88.32, to znamená, že dvojice má na kontě jeden jediný trestný bod. Jdeme dál, to už židovická dvojice, Zandýro a Ondřej Pospíšil. Zandýro, příslušník kremene Tannheide, rozdělý v roce 2001, po Zandro, Cedmarka, po Atač. A Ondřej Pospíšil aktuálně na čtvrtém místě seriálu, když má na svém kontě aktuálně 28 bodů. Čas této dvojice je 82,86 sekundy. A po jedné chybě má na kontě 4 trestné body. V tuto chvíli je měněna délka dráhy a tím pádem stanovený čas základního parkouru. Takže délka dráhy je 560 metrů. Stanovený čas 90 sekund. Díky tomu, jak Přivrčka a Konto Bono mají na kontě 9 trestných bodů a díky tomu Česnánové a Matěj Kotalík dokončili s nulou a mají tedy zajištěno dnešní finále. Aréně vyčkává povolení startu další dvojice. Cimbura a vedoucí muž celého seriálu a Jan Chýle. Cimbura, slovenský teplokrevník, rozený v roce 2011 na Valach Pokali do jedna. Matka po Agende Fontaine. Bez těmi chvíli v čase 89,66 sekundy, takže i Cimbura a Jan Chýle jsou dvojicí, která má zajištěno dnešní finále. Kasmo a Přemysl Adam, pátá dvojice ve startovní listině, reprezentují jezdecký klub Adam, a Kasmo Holštín, rozený v roce 2009 po Kasal, matka po Kasiny 1.
Čas této dvojice je 105,24 sekundy, velké mají na svém kontě 16 vrstvých bodů. Svou šesté dvojice reprezentuje stáj Schneider, Verdi S a Jan Štětina. Verdi S to je příslušník plemene holandský teplokrevní, plemena kniha KVPN, po Verdi matka po Lauriston. A Jan Štětina má aktuálně na svém kontě 25 bodů v seriálu, takže se řadí na páté místo. Po 3 body za Ondřeje Pospíšila, který patří v polovině seriálu do elitního kvarteta. Dvojice za trojkou, točí do trojskoku, 4 ABC. Kolmý skok, Oxer, kolmý skok na 1 a na 2 svalové skoky. A jdeme dál parkourem, jdeme na pětku. Oxer z levé ruky od VIP sektoru. Následuje obrat na pravou ruku, na stěnu. Tam Oxer s číslem 6. A na 19 metrů, jde na 4 svalové skoky potom. Volný skok s číslem 7. Zeď. Pokračují takovým táhlým obloukem na pravou ruku do druhé kombinace. Kolmý skok Oxer na 8-10, tedy na jeden celový skok. Překážka s číslem 9. A jdeme na stěnu a závěrečná pasáž. Kolmý skok nad bazénkem, desítka. A 11 a 12. Oxer a kolmý skok na 30 metrů. Třetí bylo zapsána, patří dvojici Verdi S a Jan Štětina. Čas byl 87,95 sekundy. Kasaly a Miloslav Příhoda, sedmé startovní pořadí. Dvojice reprezentuje jezdecký klub Flamenco Soukno. Kasaly, český teplokrevník pokasal. Matka po akord 2. Miroslav Příhoda přicestoval sem do Hořovic v pátek, kde si užil včerejší soutěže, osahal si arénu a tedy si jde možná to pohárové body v rámci velké ceny, která uzavírá čtyřdenní meeting pořadovým číslem 6 v rámci letošního pohárového ročníku. A zatím je on se pere statečně s nástrojami tohoto parkouru.
je za zdí s číslem 8. Že by to mohla být klidně další bezchybná dvojice. Ale bohužel, komplikace, zastavení u desítky. Takže bohužel, ta příhoda bude čekat, zase dostane do finále, kam postupuje elitní desítka, každopádně všichni bezchybní. Škoda toho zaváhání. Dvojice dokončila v čase 101.85 a na kontě mají celkem 7 trestných bodů. Quattro Cento a Rudolf Doležal, osmá startující dvojice, reprezentuje Řepčín Suchá. Quattro Cento, Hořící Valach, rozený v roce 2010 po Quintero, matka po Cassini 2. Rudolf Doležal aktuálně na 9. místě seriálu, už má na kontě 16 bodů. Bod za Ladislavem Arientem. Rudolf Doležal letos se největší bodový příděl zapisoval hned v úvodním klání v Martinicích. Tam bral 12 bodů. Teď to bylo s lehkým atakem horní bariéry, ale dvojice pokračuje dál, takže teď už to ale nevyšlo úplně. Na trojce přední bariéra na zemi, takže tato dvojice už má na kontě chybu. A pokud jich nebude víc, tak bude čekat, jak to dopadne. Zda se propasíruje sítem základního parkouru do dnešního finále velké ceny. Tři chyby, tím pádem a 12 trestních bodů, čátu 88 a 28. No a to musím odhadovat, že tato dvojice se do dnešního finále nepodívá. A 90% startu vysvětě patří domácí dvojici, i když reprezentuje čekrstvě tým Idario a Hetetého a Aleš Opatrný. Idario, belgický Valach, rozený v roce 2008 po Katoky, matka po Kodex. Aleš Opatrný zažívá dlouhý a náročný víkend tady v Hořovicích. Má spoustu úkolů, spoustu starostí, krom toho samozřejmě ještě závodí a chystal se i na své starty v rámci dnešní velké ceny. Ovšem letos každopádně jeho velkou prioritou starty v rámci Global Champions Tour a hlavně Global Champions League. Už za pár hodin vlastně se dá říct, že bude cestovat do Francie, aby reprezentoval opět v barvách týmu Prague Lions Global Champions League. Jak dnes? Zatím s Idariem svižně a bez chyby. Je takové trošku zamrznutí nad tím boxerem, ale Aleš samozřejmě velmi přesně ví, co dělá a hlavně ví, co má udělat na danou chvíli. Stává se ke zdi s číslem 8. Teď už pouze druhá kombinace a potom taková ta klidná závěrečná pasáž, kde ale hned dvakrát chyboval Rudolf Doležal a Quattro Cento. Takže to není pasáž, která by nechala koně a jezdce příliš odpočívat.
Škoda, chyba v závěru, tím pádem i Aleš Opatrný a Hilario mají na kontě 4 trestné body a budou čekat, jak to dopadne, za to bude stačit na dnešní finále, alebo ne. Tedite a Kateřina Málková, to je 10. startující bojice, reprezentuje sportovní stáj a Málek. Tedite, holandská Krista, příslušnice plemene knihy KVPN po Kavalír, matka po Lupikor. Kateřina Málková, pravidelná účastnice série JESU do 25 let. Dnes tedy zkusí štěstí ve velké ceně. To bylo hodně blízko u dvojky. Tady je místo, kde chyboval, kdo doležal. Kateřina Málková, jdete bez problému, pokračují dál. Teď trojskok. Tam zatím příliš mnoho chyb nebylo. Vypadá to, že to zvládne i tato dvojice, ano. Zatím ku podivu nejvíce chyb bylo asi v té, řekněme, klidové části na závěr. Přeci jenom jedno trošku do kopce, po ním i jestu dochází síly a začínají tam chybovat. Tato dvojice zatím spolehlivě. Čas ten by měl stačit. Byl upraven v úvodu, takže by s ním jezdci neměli mít žádný problém. Čtvrtá jízdenka do finále zná svého majitele. Quentin a Vladimír Tretera otevírají společně druhou desítku ve startovní listině. Quentin Holštín, rozený v roce 2006, pochvít kapitol, matka po Korial. Vladimír Tretera je zde, který v minulosti také okusil, jaké to je býti finalistou českého skokového poháru. Letos aktuálně zatím na 18. místě společně s Lucí Stranadlovou a Přemyslem Adamem mají schodných 8 bodů. Tento jezdec je připisoval Hradíšku, tedy při čtvrtém kole letošní parkourové extraligy. Na zdi, ale ten vrchlík zatím je na svém místě, takže to chyba není. Kdyby ale to chvíli spadl, tak by to chyba byla každopádně. Nicméně dvojice připisuje chyby ve druhé kombinaci. Jednou štěstí a jedna chyba. Celkově 4 trestné body, čas 84,45 setin sekundy pro dvojici Quentin a Vladimír Tretera. A jdeme dál, je tu další dáma sedle, prváka je Diana Bohemia, Kamila Jančová a Snasnu. Valach Snasnu na rozhodu v roce 2002, poslán trope, matka po lat. Thank you.
Sledovali jsme dvojici Slasnu a Kamila Jančová. Dokončili v čase 92,45 setin sekundy, takže mají na konci celkem 13 trestních bodů. 12 po chybách, 1 za čas. Stájo, to Horses reprezentuje Lucky a v jeho sedle Dominika Hrubešová. Lucky, rozený v roce 2006, český depokrevník Faraday, matka po Démon. Dominika Hrubešová se také objevuje poměrně často v soutěžích jezdců do 25 let, ale už zkouší štěstí i v rámci velkých cen. Dnes to ale bez chyby nebude. Trojskoku hned dvě chyby, takže 8 trestných bodů. Zatím máme 4 bezchybné dvojice. Sám jsem zvědav, kolik jich nakonec bezchybných bude a jaký výsledek bude stačit ještě na finálovou účast. Dvě chyby, čas 90-29, takže i devátý bod čas se koupiště odnese Lucky a Dominika Hrubešová. 14. startující dvojice reprezentuje stáj Smaha Díšina, Flexikon a Luděk Smaha. Flexikon, holandský valach, slušní kamenné knihy KVPN, rozdělený v roce 2010 po Lexikon, matka po Revel. Luděk Smaha si musel chvíličku počkat na koně do soutěží této obtížnosti, dočkal se a vrací se tedy na startovní listiny pohárových velkých cen, což je samozřejmě dobrá zpráva. Hořovická arena, můžeme říct, téměř jeho domácí, protože stáj Výšina, nebo Výšina je těsné blízkosti Plzně, což je tady z Hořovic, co by kamenem dohodil. Ale ani Flexikon dnes nebude bez chyby. Dvojice už má na kontě 4 trestné body z trojskoku. Další chyba ve druhé kombinaci, takže už 8 trestních bodů. To je ta závěrečná pasáž 10, 11 a 12. Po dvou chybách 8 trestních bodů, čas jen tak v limitu 89,56. Byl Flexikon a Luděk Smaha. Jdeme dál v polovině základní části dnešní velké ceny v obliští polská dvojice Fred Flintstone a Jaroslav Kožerovský.
Jaroslav Kožerovský zatím jde parkourem bez chyby. Teď už je zazdí, čeká ho druhá kombinace a potom závěr. Zatím 4 bezchybné dvojice. Byl 88,61 setina sekundy. Karamia a Anna Heldová, 16. startovní pořadí, dvojice reprezentující Europmeister. Karamia Hanoverská Klisna, rozená v roce 2004 po Contendro 1, matka po Werther. A pokud se nemýlím, tak pro Annu Heldovou první velká cena, nebo každopádně jedna z prvních velkých cen v její kariéře. Tato jeskyně zažívá letos velmi příjemnou sezónu, daří se jí v soutěžích jezdců do 25 let. Je to jeskyně, která má splněnou kvalifikaci na mistrovství Evropy. No a dnes jde zatím velmi sympaticky parkourem velké ceny. Karamia a Anna Heldová. Stává se ke zdi, to znamená tížd 8, takový mezník té náročnější části. Teď druhá kombinace, i tam jsme už chyby dnes viděli, té první polovině startovní listiny. Ale s přehledem Karamia a Anna Heldová jdou tedy z levé ruky do té závěrečné pasáže. Teď neudělat zbytečnou, zbrklou chybu. Tak to je škoda, velmi sympatické vystoupení dvojice Karamia a Anna Heldová. Čas velmi dobrý, 83,24 a dvojice po smolné chvíli má na kontě 4 trestné body a na finále by to klidně mohlo stačit. Takže Anna Heldová bude vzpomínat na dnešní odpoledne v Hořovicích otevřenou náručí a širokým úsměvem. A s náramkem samozřejmě. Kontrolní Karsit a Tereza Miková, to je dvojice, která startuje právě teď, reprezentuje stáj Karsit. Kontrolní Karsit, Hořovický Valach, po kontaktní matka po Latus 2, rozený je v roce 2007. Takže opět se prezentuje v rámci párových velkých cen Gumídek. Kontrolní Karsit. Tereza Miková, aktuálně nejlepší žena pořadí českého skokového poháru, figuruje na třetím místě. Dařilo se jí v Hradíšku, tam zapsala 15 bodů. Dnes možná trochu zbrkle v trojskoku. Takže už mají na svém kontě 4 trestné body. S časem nebude problém, standardně u této dvojice. V překážkách jsou slyšet, ale zatím druhá chyba nepřišla, zatím stále s tou jednou. Druhá a třetí chyba v závěru, takže celkem 12 trestných bodů, čas 81 sekund, zapisuje kontrolní Karsit a Tereza Miková. Pojďme dál, to 18. dvojice, Grace Federica a Michaela Revková, reprezentují Easy Jump Team. V
kde je Federica Beck, kde se napomene. Český teplokrevník, narozená v roce 2009, Federweiser, matka po Faraday. V této dvojice se chyby hromadí poměrně rychle, už mají na kontě 12 trestných bodů. Zdaleka do dvojskoku. A tam další chyba, takže už 16. Vypadá to, že jeskyně zdává, ale musíme se chvíličku počkat na nějaké znamení, které vyšle směrem k věži, anebo na překonání, ne překážky samozřejmě. Takže bohužel dvojice vyloučená pro skok mimo pořadí. Kramboj, Nová Ekvy a Daniel Pospěch, 19. startující dvojice základní části dnešní hodovické velké ceny, reprezentuje sportovní stáj a koně Ernarec. Zatím máme bezchybných pět. A mladíčký Daniel Pospěch, letos 17-letý, pokud se nemýlím, tak nejmladší účastník dnešní velké ceny, pokud jsem dobře studoval. Palce, ať se popasuje se ctí s tímto parkourem. Teď musel zabojovat trojskoku, ale zvládli to, pokračují dál. No a musíme přiznat, že čím mladší jezdec, tím menší problém s časem má. Uvidíme, jak to bude v případě dvojice Kramboj, Nová Ekvy a Daniel Pospěch. Kramboj, hřebec, holandský hřebec, příslušník plemenekní KVPN, rozjený v roce 2007 po Crown Z, matka po Jasper a komplikace u jedné z překážek, komplikace u sedmičky. Pak ještě chyba, takže už 8 trestních bodů, zeď s číslem 8 a i tam chyba. Takže ta první polovina byla velmi sympatická, v té druhé přeci jenom se začínají trošku lepit chyby. Konečné mužstvování 18 trestných bodů si zapisuje Crown Boy, Nová Ekvy a Daniel Pospěch v čase 95.03. 4 chyby a 2 body za čas. Uzavíráme druhou desítku ve startovní listině, dojící barvách ta je Kamalo Mio, Apollo a Ladislav Arjen. Apollo, holandský malach, příslušník plemenekní KVPN narozený v roce 2005 je Matterhorn, matka po Irkolando. A Ladislav Arjent, tak to je jezdec, který si každý rok nějaké ty body připíše. Letos jich má na svém kontě zatím 17 a figuruje na 8. místě žebříčku. Pravidelně bodoval, kromě Martinic, tak v Brně, v Ostravě, v Hradíšku i v Litomyšli. 4, 4, 4 a 5 bodů.
minulosti mu hodně, nebo této dvojici hodně vyhovovala Duchovická arena, kde si Vladislav Arient vyzkoušel i stupně vítězů. Sledujeme dvojici bezchybnou zeď, zlomový bod. I druhá kombinace bez zaváhání. Čas, no, teď 80. sekunda, takže to bude jen tak tak. Asi ne, to nestihne. Chyba v závěru a čas 92.38, takže celkem 5 trestných bodů. Aktuálně to stačí na 10. místo průběžného pořadí. Startuje Lucius Bono a Jakub Smrčka. Lucius Bono, český teplokrevník, rozdělí v roce 2010, Lord Taleto, matka po Lordanos. I Jakub Smrčka přijal pozvání sem do Hořovic na pohárový meeting. Nepatří mezi pravidelně startující jezdce této parkourové extraligy. Ozývají se takové malé ranky při jízdě této dvojice, to znamená, že přeci jenom atakují některé z bariér a části překážek, ale zatím to vychází. Uvidíme jak s časem, teď 80. sekunda, to by mohlo vyjít, i když ochloupeček. To snad není pravda. Chyba na poslední překážce a čas 90-65, takže 5 trestných bodů celkově. A to znamená, že Lucius Bono a Jakub Smrčka jsou na 10. místě průběžného pořadí. Tuto chvíli by to na finále stačilo. No a jdeme, půjdeme za malou chvíli do druhých koní některých jezdů, teď ale v kolobišti Dukáto VTH a Jiří Papoušek. Jiří Papoušek se v neděli vrátil z Martinic, kde startoval v rámci meetingu Memorial Jana Papouška. Bohužel se mu ani letos nepodařilo konečně zvítězit v té 13. historii. Je asi největším smolařem tohoto meetingu. Často, několikrát byl hodně blízko, stejně tak i letos. Nakonec ale musel sklonit před umem a výsledkem Aleše Opatrného, který odjel z Martinic v novém voze značky Mercedes-Benz. Tak si Jiří přijel spravit chuť sem do Hořovic. V dobrém slova smyslu oplatit možná
vítězství Aleše Patrného v Martinicí v rámci předchozího zmíněného meetingu, tak platit v rámci pohárové velké ceny. Uvidíme Dukáto VTH a Jiří Papoušek zatím jdou bez chyby ve svižném tempu, takže s časem by neměl být problém. Zatím to vychází, poslední dvě překážky, už pouze jedna. Dukáto VTH a Jiří Papoušek, dvojice, která se jako šestá probojovala s čistým kontem do dnešního finále velké ceny. No a znamená to, že v té elitní desítce nefiguruje Jakub Smrčka a Lucius Bono. A desáté místo aktuálně se čtyřkou Quentin a Vladimír Tretera. Startuje 70 a Matěj Kotalík, takže jdeme do druhých koní, nebo jsme do druhých koní některých jezdců. Sirsit Oldenburský Valach, rozjetý v roce 2009. A Matěj Kotalík s Česánem byl první, který dokončil bez chyby. Po té časové korekci, časové opravě si zajistil finále. Teď tedy možnost druhého koně do elitní desítky. Matěj Kotalík je na podruhé, svižně a zatím bez chyb, bez zaváhání. Matěj Kotalík opravdu letos má formu velmi dobrou. On i jeho koně a vypadá to, že by si mohl přijít pro druhou jízdenku do dnešního finále. Matěj Kotalík dnes 100% i na podruhé bez trestných bodů v dobrém čase 85-29, no a to znamená vyřazení z elitní desítky dvojice Quentin 6 a Vladimír Tretera. Aktuálně na desátém místě Karamia a Anna Heldová. Je tu Einfach a Ondřej Pospíšil, dvojice reprezentující dvou Židovice. Einfach to je příslušník plemene Holandský teplokrevník, jmená kniha KVPN, rozený v roce 2009 po Calvaro Z, matka po Heartbreaker. No, on tady Pospíšil, ten startoval se Zandýrem a přivezl smolnou chybu, takže pokus o reparát, pokus na druhý. Na druhý pokus se dostat do dnešního finále. Zatím bezchybný 7. Takže bychom se klidně mohli dostat i přes avizovaných 10 postupy všech dvojic, protože postupuje elitní desítka, každopádně všichni bezchybní. Ale Ondřej Pospíšil mezi nimi dnes nebude, protože chybuje i s tímto hřebcem. Takže budeme stále na 7 bezchybných. No a když se podíváme do průběžného pořadí seriálu, tak Ondřej Pospíšil na 4. místě s 28 body. Za ním o 6 bodů zpět je Matěj Kotalík. Takže by se dnes klidně mohl Matěj Kotalík dostat do té elitní čtyřky při absenci Marka Kluse na místě 2. No, možná se nám to dnes zamíchá poměrně dost v běžné pořadí českého stokového poháru.
Tak to byla dvojitá infa, Kaunzej Pospíšil, mají na kontě 12 trestních bodů, čas 87,35 sekundy. Pojďme dál, 25. startovní pořadí platí dvojici Cool Paradise a Jan Chýle. Cool Paradise, Řepec, plemene Čepokrvý, Pokolman, matka Pofantov, rozený je v roce 2006. A Jan Chýle s Tribunou, dvojice bezchybná v úvodu, základní části dnešní velké ceny. To zmiňovali, že Jan Chýle aktuálně vede žebříček českého skokového poháru. Dnes by si mohl polepšit, protože absentuje Marek Klus, Tereza Miková přivezla chyby, stejně jako Ondřej Pospíšil, takže poměrně neohroženě zůstane v čele, protože jeho odstup od Terezy Mikové je 13 bodů. Každopádně v tuto chvíli má na svém kontě jednu chybu, což by samozřejmě na finále mohlo stačit v případě dobrého času, ale bezchybných je už 7. Půjde ještě Přemysl Adam, Jan Štětina, Miloslav Příhoda, Rudolf Doležal a Aleš Opatrný, takže každopádně jména jezdců a koní, která by se mohla dostat do cíle základní části bez trestných bodů. Což by samozřejmě znamenalo neúčast dvojice Cool Paradise a Jan Chýle a dalších jednochybových dvojic. Po smolné chybě 4 trestné body, čas 88,30 sekundy. Je to 26. dvojice, Kachasa Přemysl Adam, Kachas Holštín, rozený v roce 2008, po Kachas, matka po Contender. A i Přemysl Adam už je okusil start v rámci dnešní mořovické velké ceny, to bylo v sedle Valacha Kasmo, ale přivezli celkem 16 trestných bodů. Ovšem Kachas v letošní sezóně také velmi dobrý, spolehlivý kůň pro Přemysla Adama, takže to každopádně je dvojice, která by mohla atakovat nulu v základní části a tím pádem by mohli figurovat na startovní listině dnešního finále. Bez chyby Kachasa Přemysl Adam. Stanovený čas tohoto parkouru je 90 sekund, čas této dvojice je 89,76. To bylo opravdu okloupeček, nicméně to osmá bezchybná dvojice. Čela Nohes a Jan Štětina, 27. startovní pořadí z 30 v základní části, reprezentují stáž Schneider. Čeláno, holandský Valach, příslušník plemene knihy KVPN po Čeláno, matka po Good Times. No a Jan Štětina s Verdym, to je dvojice bezchybná základní části, takže i pro Jana Štětinu možnost mít v dnešním finále dva koně.
Chyba, tím pádem 4 trestné body, čas 84-85, v tuto chvíli 13. místo průběžného pořadí, takže Jan Štětina a jeden kůň v dnešním finále, to je jistota. Miroslav Příhoda a Kliv Žolí reprezentují jezdecký klub Flamenko Svoukno, 21. startující dvojice. Ani Miloslav Příhoda a Clear Jolly mají na svém kontě chybu. Míla Příhoda startoval s Valachem Kasaly a přivezl 7 trestných bodů. Zatím dvojic s chybou figuruje v té první desítce Aleš Opatrný a Idario, Ondřej Pospíšil a Zandíro a Anna Heldová a Karamia. Anna Heldová už ne, teď jsem si znovu načetl výsledky, takže ne. Na 10. místě aktuálně Zandíro. Pouze 2 dvojice s chybou Aleš Opatrný a Ondřej Pospíšil. Zatím. Druhá chyba pro dvojici Clear Jolly a Miloslav Příhoda, takže už 8 trestných bodů. V finále tedy každopádně je fuč pro tuto dvojici. A dneska speciálně pro Miloslava Příhodu. Za malou chvíli pro něj letošní hořovická cena každopádně skončí. Tři chyby a k tomu čas 103.49, takže celkem 16 trestních bodů má na kontě Clear Jolly a Miloslav Příhoda. No a do kolbiště vstupují postupně poslední a 2 dvojice základní části. V tuto chvíli Lara Kroft a Rudolf Doležal, dvojice reprezentující Hřebčín Suchá, jako poslední půjde ještě Čablu a Aleš Opatrný. Lara Kroft, listma plemene český teplokrevní, rozená v roce 2005 po Latinus, matka po Sahib 1. Takže Lara Kroft a Rudolf Doležal, dvojice, která by jistě ráda pronikla do dnešního finále. Rudolf Doležal startoval jako 8. s Valachem Quattrocento, ale přivezli 12 trestních bodů, s čímž jistě jezdec nebyl spokojen, takže teď možná trošku zpytoval svědomí a jde do boje o dnešní finále. Ale po chybě s tímto tempem to bude problém, protože s jednou chybou v té elitní desítce je Aleš Opatrný a Idario s časem 82.31 a Ondřej Pospíšil a Zandíno časem 82.86. Takže by musel opravdu hodně, hodně pospíchat, Rudolf Doležal, aby se dostal do dnešního finále s chybou. Každopádně minimálně jedna dvojice s chybou tam určitě bude. V té elitní desítce, to už je jisté. Další část parkouru pro dvojici Lara Croft a Rudolf Doležal už bez chyby, ale teď jsem to možná zakřikl, zastavení u kombinace bylo pobořeno, to znamená, že je zastaven čas, dvojice je penalizována nejen 4 trestní body, ale samozřejmě je připočítáno i 6 sekund času. Takže Rudolf Doležal dnes bez finálové účasti. Možná na něj zbyde nějaký ten pohárový budík, ale to je samozřejmě ještě daleko. Ani na podruhé, ne.
Takže dvojice vyloučena pro omyl parkouru. Čaplu a Šopatrný, poslední dvojice základní části. A dvojice reprezentující Czech Equestrian Team. Čablu, Hanover Fila, zlozený v roce 2010, Počar Koblu. Aleš Opatrný aktuálně na 9. místě průběžného pořadí s Vidárie s jednou chybou a časem 82.31. Takže pro Aleše šance mít v dnešním finále dva koně. K tomu je potřeba přijít maximálně s jednou chybou a maximálně v čase 82.85. Aleš Opatrný samozřejmě velmi dobře ví, co je potřeba naplnit, jakou trasu zvolit, co udělat pro to, aby došel bez chyby a zajistil si co nejvýhodnější pozici ve finále, protože tam startujeme v obráceném pořadí ve výsledku kola základního. To znamená, že aktuálně by šel jako poslední Jiří Papoušek a Dukáto VTH, protože dokončili bez chyby v čase 84.21. Takže by se mohl opakovat ten souboj z minulého týdne z Martinic, Papoušek Opatrný o celkové vítězství v memoriálu. Ale přichází chyba hodně smolná, ta bariéra se dlouho rozmýšlela, zda má padnout k zemi a podívejte se, Aleš Opatrný slyšel tu chybu za sebou a okamžitě výrazně přidal, zrychlil, protože ví, že musí dojít v čase maximálně 82.85, aby měl dva koně ve finále. A vyřadil by z finálové účasti svého kamaráda Ondřeje Pospíšila. Tak, jak to dopadlo? No, je to natěsno. Je to natěsno. Čaplu Aleš Opatrný zapisují chybu, stejně jako Aleš Opatrný a Ideario. To tady o čas. Čas je 82.74 a to znamená, že Aleš Opatrný se hradí na 10. místo průběžného pořadí. Takže ve finále bude mít každopádně dva koně, oba s chybou. A vyřadil z finále Ondřeje Pospíšila se Zandýrem. A to o 1/10 sekundy. Tak to je realita. Takže přátelé, elitní desítka po základní části. Jiří Papoušek a Dukáto. Matěj Kotalík Sirsit, Kateřina Málková DDT, Jan Žiletina, Verdi S, Matěj Kotalík Česáno, Jaroslav Kožerovský, Ofred Flintstone, Jan Chýle Cimbura, Přemysl Adam Kachas, Aleš Opatrný Ideario, Aleš Opatrný Čablu. Startovní listina bude za malou chvíli a start finále 16:30. Jděte příjemné odpoledne. Dámy a pánové, do arény vstupují úvodní dvojice, musím říct, protože do arény vstupuje Matěj Kotalík a Česlánové, ale otevírat finále bude Čablu a Aleš Opatrný. Aleš Opatrný dvakrát ve finále, ale dvakrát s handicapem jedné chyby. Jestli se shodli, že dnes ta chyba bude mít opravdu fatální následky, že se dá očekávat řada bezchybných ve finále a tím pádem, že rozhodovat bude každopádně finálový čas. No a handicap jedné chyby základního parkouru, tím pádem samozřejmě se násobí a je značný. Matěj Kotalík, na to nejlépe, můžeme říct si po základní části. Dva koně ve finále, oba došli základní parkour bez trestných bodů, takže by mohl dnes zaútočit na druhé vítězství ve své kariéře. Poprvé zvítězil před pár dny v Litomyšli. Dnes by se mohl posunout výrazně výš jebříčkem. Aktuálně Matěj Kotalík na 36. Ale Ondřej Pospíšil, nejde finále. Jan Štětina, ten finále jde, ale s jedním koněm. Čekáme na Aleše Opatrného. Zahajovací dvojice, právě teď vstupuje bráno borců do
vlastně domácí hodovické arény, je to Čabudová ve Šamařrný. V základní části jedna chyba, 4 trestné body. Finálový parkour, stanovený čas 50 sekund. 8 překážek, 9 skoků. Délka dráhy 330 metrů. Je zvoněno, otevírá se finále letošního hodoviska Velké ceny. Startuje Čablu a Aleš Opatrný. No, tak si pojďme společně užít úplné finále tohoto meetingu, 6. meetingu 17. pohárového ročníku. Aleš Opatrný s Molařem v základní části, dvakrát chyba, opravdu smolná, ve druhém případě speciálně, protože se mu rozepl martingál a Čablu byl více nesoustředěný a z toho potom ta zbytečná chyba na jedné z překážek. Ale Aleš Opatrný zatím je za dvojkou. Kombinace 3AB z pravé ruky 4-5, distance na 23 metrů, tedy na 5 svalových skoků. Po obratu 6. Boxer vysoký 140 a široký, pardon, vysoký 145 a široký 140 cm. Aleš Opatrný a Čínu zapůsobí ve skvělé finále. Čas 44.11. Ta chyba ze základní části UD. Každopádně hodně, hodně mrze. Ve výsledku tedy 4 trestné body. A teď Martin Kotalík a Česánové reprezentují stáji a Jinta Opalice. Základní parkour bez trestných bodů. Tak Matěj Kotalík, ten by samozřejmě rád sáhl po dalším vítězství v rámci pohárových velkých cen. Tomu je potřeba každopádně přijít bez chyby. To si troufnu tvrdit, když jsme teprve u druhé dvojice. Teď to bylo s velkou námahou, ale Česáno zabojoval, dotáhl to. Matěj Kotalík možná trochu opatrně, přeci jenom je si vědom toho, že má dva koně ve finále, takže podle vývoje potom usoudí, co udělat s tím druhým startem, ale teď to bylo hodně šikma na zeď a tím pádem si zkomplikoval život. Samozřejmě bude to o čase, bude to i o jedné chybě. Česánové a Matěj Kotalík, čas 55.30 v finále a celkem 5 trestů, takže 5 celkově, no a Aleš Opatrný se dostává před Matěje Kotalíka úvodu tohoto finále. Je tu Kacha, za Přemyslada. Další mesikrná dvojice základní části krásně zajistila jízdenku do hodovického finále. A Přemysl Adam ví velmi dobře, že je třeba pospíchat, že za ním půjdou rychlé dvojice a také bezchybné dvojice v základní části. Je otázka na jednu do kombinace, jak hodně z velké dálky, anebo naopak, jak zblízka se odváží jezdci přivést své koně. A tak přední bariéry, ale je v háku, takže Kachas a Přemysl Adam zatím jdou bez chyby finálovým parkurem. A nebyl ještě bez chyby i Matěj Kotalík. Odjel toční bod, Přemysl Adam neriskoval, jde kolmo na zeď a jde bez chyby. Začíná se psát účet bezchybníky v finále. Čas 50, 31,
nula po dvou částech a samozřejmě Přemysl Adama Kaka se vede v průběžném pořadí. A Přemysl se neusměje, kdyby cokoliv kdokoliv udělal. Až teď. Jedno Cimbura. Cimbura a Jan Žíle. Dvojice má zvoněno. Aby šli do čela průběžného pořadí, nesmí chybovat. Maximální čas 50-30. Jan Chýle aktuálně vede průběžné pořadí českého skokového poháru. To se dnes nezmění. Ale mohl by samozřejmě v případě maximálně bodového zisku hodně odskočit zbytku svých soupeřů. Pořadí seriálu. Na druhou stranu do cíle, do Zduchovic ještě opravdu cesta dlouhá. Přes Olomouc, Týrov, Opavu, Frenštát. Do Zduchovic. A Jan Chýle si je vědom toho, že čas bude rozhodovat. On s časem mívá problém a volí variantu také podjezdu točného bodu. Stejně jako Matěj Kotalík, ale dřív se srovnal na Kolmici a tím pádem Cimbura je bezchybný. Cimbura a Jan Chýle. Tak se podívejte, čas 49.26, to znamená, že Jan Chýle vede průběžné pořadí a po několika týdnech se opět usmívá. Jen aby to nebylo, když se ostatní berou, tak ten jeden se směje. A to by mohl být Jaroslav Kožerovský. Jaroslav Kožerovský a Fred Linslow, polská dvojice, která přijala pozvání do Hodovic na tento pohárový meeting. Samozřejmě bodovat nemůže v rámci českého skokového poháru. To je série vyhrazená pouze jezdcům s českou licencí. Ale mohl by se stát samozřejmě vítězem. Zatím elitní čas 49.26. Ale ani tento polský jezdec nikam nepospíchá, alespoň prozatím. Také vyčkává, až se zžije s tímto finálovým parkourem. A přichází chyba, to znamená komplikace. A Jan Chýle je v čele, alež opatrný o další stupínek výš z Čablu. Protože polská dvojice už má dvě chyby na svém kontě. Takže Aleš opatrný bude maximálně osmý. A to má v rukávu ještě jednoho koně. Třetí chyba v závěru a čas 52-93, takže celkově 12 trestních bodů. Pro polskou dvojici Jaroslav Kožerovský a Fred Lindstow. Hernies a Jan Štětina, další startující dvojice, další bezchybná dvojice základní části. Reprezentuje Stáje Schneider a vyšel do čela. Nesmí přivést žádný trestní bod a jeho čas může být maximálně 49.25, protože vede Jan Chýle časem 49.26. Jan Štětina, velmi dobře se prezentoval s svými koňmi v Olomouci při mítingu CSIV. Dnes jednou s chybou a jedna jízdenka po bezchybném základním parku. Teď to bylo hodně nablízko. Teď musel hodně přitlačit, spoléhat na Verdiho, že ho vytáhne z té šlamastiky a podařilo se, pokračuje dál. Čas lepší nebude, pokud si odhadovat. Verdi, Verdi, Rodzíka miluje,
vytáhlo z nominace. Každopádně Lojce Vesina i po finále čas 50-23 je řadí a na druhé místo průběžného pořadí stále vede ale Jan Štětina a Cimbura časem 49-26. Jan Chýle samozřejmě. Honza jako Honza. Český Honza v Holbišti. Každopádně vede Honza Chýle. Teď ale Kateřina Málková a Didité. Jediná žena v této elitní desítce. Jezdkyně, která letos oslaví teprve 22. narozeniny. A teď ale pozor, velmi nebezpečně vypadající pád. Velmi nebezpečně vypadající pád, který postihl dvojici Didité a Kateřina Málková. Takže dámy a pánové, toto jsou záběry, které samozřejmě nevídáme rádi, nicméně Kačenka je momentálně odvážena při plném vědomí k dalším ošetření do nemocnice a vypadá to, že by to nic vážného úplně nemuselo mít. Zaplať pánbu za to, samozřejmě. Chvíličku byla bez vědomí, měla zapadlý jazyk, ale teď už by to snad mělo být vše zažehnáno. Aspoň doufejme, uvidíme další vyšetření, ale teď to zdaleka nepadá tak strašně, jako ten samotný pád. Jak ještě jednou říkám, zaplať vám za to, když tyto obrázky nevídáme vůbec rádi a doufejme, že se jich nedočkáme zase několik týdnů v rámci české parkourové sezóny. No, viděli jsme tedy zatím 7-2 z tohoto finále. Čekají nás ještě 3 starty, za malou chvíli Aleš Opatrný a Idario, potom Matěj Kotelík a Sirsit, nakonec Jiří Papoušek a Dukáto VTH. Takže jakmile bude Aleš připraven, tak samozřejmě arena je otevřená a může vstoupit. Do té doby něco málo českých melodií. Dámy a pánové, pojďme na dnešním finále Hořovické velké ceny. O tom nepřijdem zážitku, zase něco příjemnějšího. Aleš Opatrný a Idario van Hettenhoff. Dvojice, která si nese do finále 4 trestné body. Stále Jan Chýle a Cimbura. Časem bezchybného finále 49-26. Aleš Opatrný a Idario. Nesou si chybu. Aleš hodně zabojovat kombinaci. On jede a usmívá se. Popisuje chybu. Aleš ví, že dnes to na stupně vítězů stačit nebude. Nemá se kam tlačit. Ale chce se přijít dokončit samozřejmě domácí velkou cenu. Jeho myšlenky už se budou od dnešního večera otáčet pouze směrem k Francii, jak bude už za pár hodin startovat v rámci dalšího pokračování Global Champions Tour. Dvojice v cíli, čas 53-86, na kontě 5 trestných bodů. Ve finále tím pádem 9 celkově. Matěj Kotelík a Sirsit startovat nebudou pro zdravotní indispozici koně a tím pádem zde je poslední dvojice. Dvojice Dukáto VTH a Jiří Papoušek. Průběžné pořadí Jan Chýle, Přemysl Adam a Aleš Opatrný. V čele je Jan Chýle, na druhém místě Jan Štětina, předtím Přemysl Adam, abychom byli úplně přesní a uvedli vše na pravou míru. Teď, kdo může strhnout ne vedení, ale vítězství na svou stranu, je právě Jiří Papoušek. A to v případě, pokud dojde bez chyby a v čase kratším než 49-26. Teď to byla taková matějkovská ekvilibristika v kombinaci, ale podařilo se, pokračuje dál. Takový ten typický jezdecký kraul, který jsme vydali právě u Martina Matějky.
A Jiří Papoušek ví, že je blízko, že dnes každopádně vrátí ten direkt, který dostal před týdnem v Martinicích od Aleša Opatrného v rámci memoriálu, takže mu dnes každopádně vrátí. Bude lepší a čas je dobrý, ale... Je to bez těmi a je to v čase 48.07 a to znamená, že Jiří Papoušek vrací ten direkt z Martinic a vítězí v Honovické velké ceně. A na kombinaci bude zpovídat hodně dlouho. Takže dámy a pánové, je dobojováno, viděli jsme finále, viděli jsme celou Honovickou velkou cenu, viděli jsme čtyřdenní meeting, který tím dnešním odpoledne vrcholil. Za malou chvíli samozřejmě slavnostní dekorovací ceremoniál a poté se pozornost v rámci parkourové extraligy otočí jedním jediným směrem a to je Olomouc. Příští víkend, lépe řečeno od čtvrtka do neděle, 7. pokračování českého skokového poháru. Dámy a pánové, sledovali jsme Honovickou velkou cenu. Soutěž teda uzavíla čtyřdenní meeting tady ve středu Čech, kam se vrací český skokový pohár po svém kole Litomyšli, po své misi na Moravě a na Moravu se zase za týden vrací do olomoucké arény. Finálová desítka, velmi zajímavá finálová desítka ve složení 8 bezchybných dvojic a dvakrát dvojice s jednou chybou, ale pokaždé v sedle Aleš Opatrný. Pojďme si to zrekapitulovat. Dámy a pánové, 10. místo v rámci velké ceny Honovic vybojovala, obsadila dvojice reprezentující Stajdita Opalice. Dvojice, která ale do finále nenastoupila. A to je Sirsit a Matěj Kotalík. My jsme domluveni, že pojedeme rychle dál, abychom se dostali ke dvojici přítomným. Každopádně 9. místo. I přes ten ošklivě vypadající pád obsadila dvojice Dedité a Kateřina Málková. Pojďme jí pozdravit, pojďme jí poslat do nemocnice aplaus, protože i to se může stát, věřme tomu, že bude v pořádku a že už třeba v Olomouci za týden bude startovat. Jsme u 8. pozice ve výsledkové listině a tam figuruje vlastně zahraniční host letošní velké ceny. Tam figuruje dvojice z Polska. Fred Flintstone a Jaroslav Kožerovský. Chvilku přešlapoval, čekal, co má udělat. Má přijít sem k nám. Po polsky výborně umí Aleš Opatrný, to jsme slyšeli v jednom z rozhovorů. Takže na 8. místě Fred Flintstone a Jaroslav Kožerovský, dvojice z Polska.
Na místě sedmém dvojice reprezentující Czech Equestrian Team, dvojice, která si nesla ze základní části handicap jedné chyby. I Dario Vadhednetehov a Aleš Opatrný. A i jemu samozřejmě přichází poblahopřát kompletní sbor rozhodčí, hlavní rozhodčí, paní Jana Hanáková, společně s ní Michala Daňková, Petra Mašková a Zdeňka Štruncová. Šesté místo v hořovické velké ceně vybojovala dvojice hájící barvy stáje a Dita Opalice, Česánové a Matěj Kotarík. Matěj Kotarík po vítězství v Litomyšli zapisuje šesté místo v Hořovicích a posouvá se každopádně výš celkovým pořadím českého skokového poháru. Jsme u elitní pětice na pátém místě Čablu a Aleš Opatrný. Aleš Opatrný se za pár hodin rozloučí s Hořovicemi a pofrčí do Francie na další pokračování Global Champions Tour a Global Champions League. Čtvrté místo po bezchybném výkonu, nejen v základní části, ale po i bezchybném výkonu ve finále, vybojovala dvojice Kachas a Přemysl Adam. A jsme u elitní trojice, takže pánové, prosím, sesedněte a pojďte blíž. Bezchybný byl Kachas a Přemysl Adam, samozřejmě ve finále i v základním parkouru, to znamená, že dvojice na prvních třech místech nemohly být na tom hůře, co se trestní bodu týče, a šlo pouze o finálový čas. Třetí místo vybojovala dvojice reprezentující jezdeckou stáji Schneider, Verdies a Jan Štětina. Majitel největší dlaně a nejširšího úsměvu z celé startovní listiny. Jan Štětina. Přátelé, je to k nevíře, a kdybychom sčítali druhá místa, každopádně by zvítězil ten, který je druhý i dnes tady v Hořovicích. Na druhém místě Cimbura a Jan Chýle. Vedoucí muž průběžného pořadí celého seriálu bude v čele i po dnešku, ale je zase druhý v rámci velké ceny. Ozývají se tribuny, Honzo, jednou to přijde. Možná Olomouc, možná Přírov noční, možná potřebuješ tmu. Uvidíme, kdo zvítězil. Ten, který byl smutný před pár dny v Martinicích, když dostal těžký úder od Aleše Opatrného v rámci memoriálu Jana Papouška. Ten, který přijel možná ten úder vrátit, samozřejmě v dobrém slova smyslu. A vše se podařilo. Dámy a pánové, vítězí Dukátové TH a Jiří Papoušek! Samozřejmě i pro něj připravena poslední ládečka s logem českého skokového poháru. Jiří Papoušek na stupni nejvyšším. Jirko, kdy to bylo naposledy? Vzpomínej. Ano, je to 4 roky zpátky, přátelé, a v té sezóně se ještě určoval pohárový a nepohárový kůň.
A v té sezóně Jirka vyhrál 4 velké ceny, ale pokaždé s nepohárovým koněm. Takže neměl body a byl nejúspěšnějším jezdcem celé sezóny v rámci českého skokového poháru. Ano, Jiří Papoušek čekal, dočkal se právě dnes tady v Hořovicích. Jiří Papoušek! Takže toto je elitní trio Jiří Papoušek, Jan Chýle a Jan Štětina. Pánové, pojďte k sobě na chviličku pro nezbytný fotopost. Ano, ozvalo se, budeme se tulit, vole. Při tulení nastupních vítězů. Je vyfoceno, takže samozřejmě připravené láhve sektu od jednoho z partnerů českého skokového poháru od společnosti Bohemia Sekt. Tak pánové, kdo? Otoč se, má milá, dozadu, sedí tam papoušek kakadu. Jak si motor pobrukuje, papoušek se zaparuje, týrá nás, jen ten tvůj kakadu. Není mi moc prýmá po těle. Pánové, připíjejte, my připíjíme s vámi samozřejmě na vážnější úspěch v rámci dalšího pokračování parkourové extraligy, která se píší názvem Český skokový pohár. Nikam nechoďte, Jirko, ty nikam nechoď, pojď sem. Ty to víš, že čeká. Adélka podrží. Tak, Jiří losuje jednoho z vás. Tak. Mám zvláštní štěstí, že pokaždé to psáno těstopisem. Ať jsme, kde jsme. Jirko, pojď se mnou, prosím tě, schválně. Je tady, prosím vás, pěkně Kateřina, která hodila svůj lístek do tohoto osudí. Vážně? No, říkala to. Kateřina Hrachová. On mě přehlíží, větší úspěch má, tím mi kazí náduch. Tak nepaké. Bílec stává se trestnou výpravou, s tým žádlivým kakadu. Tačenka, běží sem k nám. To já má milá, nebo on. Uprav si outfit, tady je vítěz. Dobrý den, ahoj, jak ti doma říkají? Kačko. Kačko, asi Kateřina Hrachová? Odkud? Plzně. Co jsi tam psala? Lasina. Jo, výborně, tak to máš dobře. Prosím, ty znáš Jirku? Vy jste dneska vítězové, se tam deseš, tak víš. To je Kateřina, to je Jirka. Jirko, jako vždycky, jde s polipkem samozřejmě. Už si jde líbala vítěze? Vážně ne? A už jsi byla nástupních vítězů? Ne. Pojď. Kluci, uvodněte jí to. Pojď nástupně vítězů, pojď. Tak a pojďte k ní všichni. Všichni tři, Jirko, pojď taky, samozřejmě jako vítěz. Tak, toto je kompletní sestava medailistů v rámci dnešní hořovické velké ceny. Trio jezdců a k tomu vítězka. Vítězka poukázky od společnosti, nebo od obchodu Jeanswear.cz. Ano, tak tady máš poukázku na džíny, máš je děravý, tak aspoň budeš mít nový. Tak jo, blahopřejem, měj se krásně, dřív vláze pozdraví Petra Dohnala. Jo, věď mu to prosím tě, jo? Tak jo, ahoj. Pánové, díky vám, pojďme do sedel. Uzavřeme hodovickou velkou cenu samozřejmě dvěma čestnými koly. Jak jinak? Jsme v sedle, doufejme, že ano. No a víte, samozřejmě zavede všechny ostatní dekorované do toho prvního čestného kola, aby si následně to druhé užil jen a jen sám. Jdeme na to! Jan Štětina, Přemysl Adam, Aleš Opatrný, Matěj Kotalík a Jaroslav Kažovský.
15. kolo. Jirko, vydrž chviličku, vydrž. Přátelé, za malou chvíli se uzavře hodovické dějství letošního ročníku Českého skokového poháru a proto se sluší samozřejmě všem poděkovat. Poděkovat organizátorům, pořadatelům za to, že připravili celou arénu, připravili celý náročný dlouhý meeting. Poděkovat samozřejmě všem partnerům, protože bez nich se podobné seriály, podobné meetingy konat opravdu nedají. Patří obrovský dík. Stejně tak zbor rozhodčích, který stojí tady vedle mě, i jim samozřejmě dávám velké poděkování. Technickému personálu, dámy, kde pak jste? Ty už sklízejí možná. I jim samozřejmě velký dík. Celé věži. Jirka Bužek, Ludvík Jandourek a jeho junior. Jeho junior, i jim samozřejmě velké poděkování. A v neposlední řadě vám všem, kteří jste přijali pozvání přímo do Hořovické arény. Díky vám, uvidíme se za týden v Olomouci, a nebo někde jinde. Díky ještě jednou, velikánský dík všem. Jirko, do tvoje! Tato Jirka se uspívá jednou za 10 let a je to právě dneska Hodovice.